Dobré ráno, milé děti, my vás zdravíme s paní ředitelkou v tento krásný předvelikonoční týden. A dneska máme pro vás krásné velikonoční říkadla. A tyto říkadla se psaly na vajíčka, takové malerečky, které malovaly vajíčka, tak se psaly tyto říkadla. Tak proto vám tyto říkadla chceme říci, abyste, když kluci půjdou šlehat na ty holky, abyste měli co jim říci. Tak. Já začínám. Vajíčko malované, z lásky tobě darované. Ven, ven, blechy, ven, a vajíčka do košíčka, sem, sem, sem. Kohoutek kokrhá, slepička kdáče, paň máma do komůrky pro vajíčka skáče. Bílá kura, černý kohout, když ňa nechceš, řidňa polub. Pomláska. Zpíváme z vesela, hezky od začátku. Máme zlaté mazance, vejce na ošatku. Roztomilý pan tatíku, dovolení dejte, a tu naši paň maminku vyšlehat nechejte. Až ji budu šlehati, nic mi neříkejte. Pár červených vajíček, pomlásku mi dejte. Po, pomláska, strejček tetičce napráská. Tetičko zlatá, dobře tak, měla jste strejčka poslouchat? Tak, tak. Ťuky, ťuky na vrátka, řeklo jaro voňavé. Otvíralo poupátka, čmáralo si po trávě. Čmáry, čmáry, na zeleno, na červeno, na žluto, všechno už je ustrojeno, všechno už je obuto. Zaspíváme z vesela, ale už jen krátce. Dojedli jsme mazance a je po pomlásce. Kdybys nebyl halabala, byla bych ti něco dala, ale že si ťuti muti, nemám k tobě žádnej chuti. Tak děcka, tak to byly říkanky a ještě vám zaspíváme tu písničku, kterou vždycky zpíváme každý rok a pak i k tomu hezky tančíme a taneček vám taky určitě nikdy nahrajeme. Metlička a jaloveček, to je dobré koření, to pomáhá každej dcerce od všeckého bolení. Neboj ty sa, moja milá, neboj ty sa, metličky, aspoň ti neopráší já tvoje bílé nožičky. A teď šli kluci a říkali, ven, ven, blechy, ven, a vajíčka do košíčka, sem, sem, sem. Ahoj. Tak ahoj.